Tak v závěru se mi to hodnotí dobře, protože jsme ten kýžený bod získali v konci, ale musím říct, že to bylo těžší než kdy jindy, protože jsme nehráli dobře, dělali jsme spoustu chyb, bylo to potrestání vlastně i tím, že vlastně byl vyloučený Jirka Švárc, což byla pro nás největší ztráta, a pak nás ještě ve finále posílilo zranění Tomáše Poláčka. No ale prostě udělali jsme tam nějaký změny a hru jsme oživili a ten kýžený bod jsme získali a jsme strašně šťastní a teď budeme oslavovat. Tak v první řadě bych chtěl pogratulovat hostům k vítězství v Přeboru. Samozřejmě dnešní zápas si myslím, že jsme umožnili ten bod pro hosty udělat, protože vývoj zápasu i naše hra byla kvalitní a bohužel ten konec jsme nezvládli a je z toho remíza. Tak my jsme šli s tím, že jsme chtěli urvat aspoň bod, aby jsme se dotkli té naší magické hranice 69 bodů. Nevyvíjelo se to pro nás moc příznivě, vlastně Golman dostal červenou, prohrávali jsme, ale furt jsme věřili, že aspoň ten jeden bod prostě si odsuď odvezem a že nám to bude stačit a završíme vítězně tu sezonu. No. Furt tam chodili do přečíslení 2-1, 3-1, ale špatně to vyřešili většinou, jo, takže já tam moc práce neměl, jak říká, dva zákroky a stačilo nám to, no, tak zaplať pámbu. Tak já bych řekl, že ze začátku se nám to povedlo vstup do utkání, měli jsme tam nějaké šance, já osobně jsem tam měl asi dvě, který jsem mohl proměnit. Potom zbytečné vyloučení podle mě, což by asi ostatní týmy srazilo, ale my jsme se semkli, začali jsme ještě víc makat, přidali jsme druhý gól, všetko jsme si řekli, že takhle budeme pokračovat, to se nám povedlo, začátek druhý půle nakonec soupeř snížil, zase jsme odskočili z penalty na 3-1 a to už musíme dohrát. To sice soupeř měl víc ze hry, ale neměl tam žádný lženky, měl jenom standardky a nakonec jsme z prostředka hřiště jsme nechali jsme je hrát a oni nás potrestali šťastně. Tak já bych řekl pravdu, jak už se mi to jednou stalo asi 2 roky zpátky u nás taky v krajském Přeboru ve Varech. A dokonce jsem jí chytil, teď jsem k tomu měl hodně blízko, šáhnul jsem si, vystihl jsem stranu. Když říká se, že když umíš kopat penalty, tak i že umíš i chytat. No a ta druhá, to už jsem prostě risknul stranu, on mi to dal na tu samou, tam už se nedalo nic moc dělat. Už loni jsme měli dobrý jaro a teď jsme jenom na to navázali, kluci makali, vzali si příklad z těch našich dvou S a nejenom oni dva, samozřejmě, že si to hraje kolektiv a kluci se k tomu připojili a tohle je ta odměna. No tak nepovedená, poslední roky jsme hráli vždycky nahoře, ale tak nemůžeme pořád vítězit. Aspoň se ukáže charakter toho týmu, že bojujeme v záchranu a hrajeme pěkný fotbal. Určitě to malinko v hlavách máme a dneska ty 3 body byly hrozně blízko. Hold se příští kolo musíme o ně poprat daleko víc a hrát až prostě do konce. Určitě si zasloužejí kluci, který trénovali celou sezónu a nedostali tolik prostoru, tak samozřejmě dostanou šanci se ukázat. A bylo vidět v konci, viděli dneska v tom utkání, že tam naskočili a tak to oživili a nebyli ničím, protože by tam byli jako nějaký lidi z lavičky, prostě byli plnohodnotní hráči, jako byli kluci v základu a myslím, že ta lavička naše silná je rozhodla tu celou sezónu. Na hodnocení celé sezóny asi ještě brzo, protože nevíme, jak víceméně skončíme, ale nepoved se nám moc podzim a teď na jaře jsme několikrát, dá se říct, vyhraných zápasů nebo zápasů, kdy jsme měli získat 3 body, tak jsme udělali jenom bod, nebo jsme ten zápas ztratili celý, takže proto jsme tam, kde jsme. Myslím, že když budeme hrát takhle, tak ty poslední 2 utkání zvítězíme. Každý utkání mělo něco do sebe, samozřejmě byly utkání, byly lehčí, byly těžší,
ale v zásadě musím říct, že jsme tou sezónou propili docela elegantně, bez nějakých extra výkyvů. Samozřejmě jsme tam měli výkyvy jako všechny týmy, ale kluci to uhráli a říkám, jsme šťastní a dneska to určitě zapijeme a bude divoký večer.